Konečně jsem na to přišel. Díky zkušenostem se stovkami klientů, kteří dokázali zhubnout více než 15 kg, odstranili bolavá záda a načerpali novou energii do života, a to vše do 3 měsíců, jsem objevil jejich společný jmenovatel úspěchu. Tady je, co jsem zjistil. Většina lidí, kteří se o to snaží, věci příliš komplikuje. Ti, kteří skutečně uspěli, všichni zvládli jednu konkrétní dovednost a dokázali ji znovu a znovu úspěšně použít. Vytvořil jsem program na míru pro manažery a manažerky. Je to transformační program Manažer v kondici, kde vás naučíme všechny kroky, které tito vítězové dělali, aby byli úspěšní. Za prvé, naučíte se, jak si vytvořit, čemu říkáme systém úspěšného manažera v kondici. To je systém, který lidi doslova nadchne. Pokud trpíte nadváhou, uvidíte doslova, jak se váš nechtěný tuk ztrácí před očima. A pokud vás bolí záda, máte nedostatek energie a necítíte se dobře ve svém těle, budete se během pár týdnů cítit jako na vejšce. Budete opět plní energie a zdravého sebevědomí. Za druhé, naučíte se efektivně cvičit, zdravě jíst, tak abyste si pochutnali a doslova všichni ve vašem okolí uvidí vaši proměnu a budou se vás ptát, jak jste to dokázali. Třetí krok odhalím během programu Manažer v kondici. Přihlaste se hned teď, klikněte na odkaz a staňte se dalším úspěšným manažerem nebo manažerkou v kondici. Budu se na vás těšit.